tady hodněkrát, jako, ale to, co vlastně na nás připravili, jsem ještě nezažil. 100 kilometrů ve velbloudí trávě, kdy jsme se tam šáhli naprosto na dno fyzických sil. Já samozřejmě můžu jet to, co mi dovolí prostě to rameno. Myslel jsem si, že to, že už je to všechno v pořádku, ale není. Takže mě to dost limitovalo, takže jsem skutečně musel chvílema si odpočinout, normálně zastavit a rozdechat to, nejenom to, tu bolest, ale taky závodili jsme, já nevím, 4300 nebo 500. A dokonce dnešní start vlastně ty druhé rychlostní zkoušky v té maratonské etapě byl 4800, jo. Takže jakoby je to, no, zkuste tam dělat nějaký sportovní výkon, takže, ale je to pro všechny stejný, takže já jenom hodnotím to, co mám za sebou tady a tohle to úplně nemá obdoby. Když jsme jeli ten první přejezd, tak neskutečně jsme zmrzli, prostě to se nedá vyprávět, to je jako, nevím, jestli to je za trest nebo něco, ale skutečně je to takový jako dost nepříjemný, protože vy musíte stihnout ten čas, jo? Vy nemůžete tu rychlost nějak prostě přizpůsobit tomu, aby vám taková zima nebyla, tam prostě musíte letět v pořád těch 105 a samozřejmě ta zima je obrovská a ten déšť je úplně hrozný, tam se vám dostane všude, ale jsme na to trošku jako připravený, že jo? Máme ty naše obleky, všechno, ale stejně jako já nevím, kolem krku a prostě kolem brejlí a všechno. Jedinou výhodu to má, jako, že mi to vypere přilbu, ale to je jenom na odlehčení, ale bylo to opravdu jako drsný jedna i ta druhá. Opravdu jako, já si to nepamatuju nikdy, že bychom tolikle kilometrů jakoby najeli. Dneska jsme měli 485 kilometrů rychlostní zkoušku na starých pneumatikách, jo, takže ono se trošku necháte jakoby ukolíbat tím, že to jde, ale jako pak samozřejmě v některých extrémních situacích prostě už ta přední guma prostě nebere a samozřejmě poslal jsem to k zemi, takže jsem jenom ohnul bástr a odřel jsem trošku motorku ze strany, ale žádná škoda velká nebyla a to je vlastně jediná újma, která jakoby byla na té motorce. Tak pořadatel připravil opravdu krušnou záležitost, jako bylo to za prvé dlouhé, za prvé počasí bylo mizerný a za třetí prostě střídal opravdu těžký terén s takovýma rychlejma pasážema, takže určitým způsobem nás vytrestal nebo prostě chtěl ukázat, že Dakar prostě dokáže být tvrdý. V dnešní etapě, vlastně, když jsem přijel do první tankovačky, tak jsem vlastně musel přidávat šroubky, ty, co vypadaly a tak, protože ta první část byla strašně bahnitá, to vidíte na čtyřkolce, jak vypadá, takže nikomu se do toho moc nechtělo, musel jsem koupit novej ten buzer, ten, protože zase mě odešel, naměřil jsem zase rychlost jednu velkou, ale tu včerejší etapu jsem si opravdu vyžral, na prvních kilometrech jsem se špatně oblík, jako moc jsem toho měl na sobě, tak zastavím, říkám, dám si rukavice, koukám dvě levý, jako jo, tak jsem s jednou zimní a s jednou normální motokrosovou rukavicej, pak na 120. kilometru jsem to převrátil, musel jsem zastavit dva motorkáře, aby mě pomohli to postavit zpátky na kola, lehce jenom, žádný těžký pád, ale prostě sám jsem bych to nepřevrátil na kola, pak jsem poměrně bloudil, že mě dojel i Zdenek, vlastně ten čas, který jsem startoval před ním, celý sjel, no a pak mě klouznul řemen a říkám, ach, na to, jako dorazím do cíle, ať to. Přes dlouhej, hrozně pršelo, hrozná zima, člověk úplně prochlad, že jo, takže pak jsme nastupovali do rychlostní zkoušky a musel se člověk aspoň drobě zahřát, aby se udržel na tom stroji. No a ten včerejší den, ten byl náročnější teda, protože tam bylo víc jako náročného terénu a mně se teda v náročním terénu to víc líbí než nějaký rychlý pisty, takže tam si myslím, že jsem podal lepší výsledek než dneska.